Využíváte náš firemní příspěvek na životní pojištění a penzijní připojištění? Víte, že můžete získat až 19 200 korun ročně? Naše společnost přispívá na penzijní připojištění a životní pojištění všem kmenovým zaměstnancům po zkušební době. Příspěvek je 300 až 800 korun a závisí na výši vlastního příspěvku zaměstnance a na délce zaměstnání v naší firmě. Do délky pracovního poměru se nezapočítává doba na mateřské a rodičovské dovolené a dlouhodobá nemoc zaměstnance a agenturní historie. Penzijní připojištění využívá aktuálně asi 60% našich zaměstnanců a životní pojištění 35%. Znamená to, že HMM si přispívá měsíčně částku asi 1 600 000 korun. Více informací naleznete na Plusku v benefitech nebo přímo v konzultačních termínech na personální vrátnici.